Dobrý den, zdravím vás všechny odběratele a nové příznivce určitě taky. Určitě mě všichni znáte spoza obrazovky, kde vlastně vytvářím 3D modely ve Fusion 360 a ukazuju tam různé vychytávky, jak se různé modely dají dělat jednodušejc. Občas to zní možná složitě, ale věnuji se tomu spíš jako, aby to bylo jednodušší. Ale hlavně, co jsem vám chtěl říct, tak teď delší dobu jsem se vám neozval z důvodu, že vlastně rozjíždím podnikání v 3D tisku, vlastně tisknu pořád na 3D tiskárně na filament, tisknu různý materiály, věnuju se zakázkám teď vlastně i pro firmy, s kterými děláme sériovou výrobu nebo jim vyrábím prototypy a takhle různě pro školy, pro muzea. Děláme 3D výtisky, ten, kdo má už model hotový, tak mi ho jenom pošle a mu ho vytisknu, domluvíme se na tom, jaký použijeme materiál, jakou výplň, jakou to má mít tvrdost, co to má vydržet a tak dál. Teď bych vás samozřejmě chtěl uvést do mýho e-shopu, kde prodávám výrobky, vlastně, který mám tištěný na tiskárně. A teď jsem vlastně tam dělal nějaký vánoční ozdobičky, protože byly Vánoce, že jo, Vánoce ještě vlastně budou teprve, ale už je to takový, že kdo si tam koupí teď vánoční ozdobičku, tak už do Vánoc samozřejmě nestihne přijít. Ale samozřejmě tam mám i jiný věci, které tam prodávám, jen třeba pro detektoráře, pro který tam mám vlastně takový přípravek na čištění mincí a knoflíků. Ale to si všechno ukážeme ve videu, kde vám vlastně provedu vás s tím e-shopem. Máte tam i za registraci je 5% sleva, takže určitě budu rád, když se tam zaregistrujete, když si tam vyberete nějaký výrobek, co vás zaujme. Když ne, tak můžete napsat do kontaktního formuláře a domluvíme se třeba, co byste chtěli vyrobit. Samozřejmě mám v plánu spoustu věcí, které tam ještě budu chtít dávat a tisknout. Samozřejmě mám taky v plánu rozšířit výrobu, což znamená, že koupím rezinovou tiskárnu, budu na ní tisknout různé postavičky, jak moje, tak i pro lidi, kteří budou chtít třeba něco vytisknout a nemají možnost 3D tiskárny doma. Tak to je taky jedna věc. A vlastně mám ještě gravírování k tomu laserování, takže můžu gravírovat veškeré materiály, co se týče dřeva, vyřezávat do překližky, dejme tomu gravírování na kůži, na ocel, na hliník a takhle různě. Takže určitě tam není problém se potom na něčem domluvit a něco vygravírovat na určitý materiál. Samozřejmě i razítka jdou dělat z gumového materiálu na tom laseru, že se to vylazeruje a udělá se z toho vlastně razítko z negativu. Jsem schopný i něco navrhnout, takže není problém na té 3D tiskárně ani na tom laseru dělat prostě nějaký návrh, domluvit se na něčem a něco vytvořit společně. Určitě se nebráním ani firmám, který by chtěli sériovou výrobu, mám na to prostory, mám na to možnosti, takže tam taky není problém. No a teď, abych už furt jenom nekecal u videa, tak se jdeme podívat na ten můj e-shop a řekneme si k tomu něco víc. Takže vás vítám na mém e-shopu, na který se teď podíváme v krátkosti. Tady mám banery na vánoční ozdobičky, které už za chvilku budou v pase. Kdyby si to chtěl někdo objednat dneska, tak si myslím, že do Vánoc mu to určitě nestačí dojít, ale po Vánocích, kdyby náhodou někdo chtěl, tak samozřejmě pošlu. Tady máme odkaz na 3D tisk a vlastně 3D modelování. Nemyslete si, že když to tam není 3D modelování napsané, tak že to nedělám. Samozřejmě mý odběratele ví, že dělám i modelování v tom Fusion 360. Samozřejmě tady mám popsaný, co všechno dělám, takže se můžete určitě pročíst tímhletím. Tady jsou videa s ukázkama toho, co dělám, jen takový ilustrativní. Potom, když se podíváme, tady se prokoušíme těma banerama na gravírování, tak je tady opět popis, do čeho gravíru, co dělám a tak dále.
Samozřejmě tam budu časem taky přidávat nějaký video na ilustraci. A samozřejmě doprava je klasicky PPL, zásilkovna, Česká pošta a takhle, takže tam máme dost toho těch dopravců, kterými můžeme dopravovat, a platba je tam vlastně kartou předem, protože jsem se chtěl vyhnout těm objednávkám, které budou falešný. Na začátku se to stávalo, že se něco objednali, bylo tam převodem, peníze neposlali, takže jsem to udělal takhle. Takže ten, kdo chce, tak si určitě výrobek zakoupí a já mám povinnost mu ho dle zákona poslat. Sám bych byl proti sobě, protože to bych měl pak problémy. Tady dole můžeme vidět na mě kontakt, tady je telefonní číslo, Facebook, Instagram, samozřejmě kontakt, obchodní podmínky, podmínky ochrany osobních údajů, který musí být vždycky a všude na každém e-shopu. Tady je jak nakupovat a tady samozřejmě články, které tam budou časem taky přibývat. Takže tady se můžeme podívat třeba na kategorie různý, kde jsou vlastně Vánoce, různý flexy, výrobky dekorační na stromečky, tady vlastně s Ježíškem Betlém takovej, ve tvaru lampičky. Jo, tady jsou další ozdobičky, takže si myslím, že těch ozdobiček je tam několik, dalo by se vybrat, si myslím. Pak jsem dělal vlastně na Halloween, to jsem vlastně dělal z 3D tiskárny, barevný tisk samozřejmě. Ten taky se dá domluvit, není problém, ze 4 barev, takže to se taky dá. Tady vlastně na laseru, co jsem dělal, taky pěkný, ozdobičky bych řekl, dekorace. A tady mám vlastně dekorace, teď začínám s litím pryskyřice, takže jsem tady dělal nějaký 2 druhy popelníků. Jeden zlatý s lepkou a druhý s lepkama a marihuanou, takový pro fančmekry konopí, který fandí konopí nebo kouří konopí. Nechci tady nikoho nějak pohoršovat. Tady potom máme dále 3D tisk na míru vlastně, tady je i popis a vlastně tady máme klíčenku, kterou dostanete k nákupu nad 5500 korun. To tady je v popisku dole, to je zdarma, taková vzpomínková dekorace na klíče. A tady máme vlastně, když kliknete na tohle, tak tady máte popis toho 3D tisku. A tady mám potom gravírování, kategorii, tady už jsou připraveny nějaký druhy prkínek, akáciový, bambusový a akátový, na který si vlastně vy sami můžete zvolit nějaký logo nebo motiv, který tam budete chtít vygravírovat. A tady samozřejmě zase odkaz na gravírování, do čeho všeho můžu gravírovat, co dělám a tak dál. A tady už jsou potom příslušenství pro detektory kovu, což mám tady vlastně jednu věc, to je přípravek na čištění mincí. Zase když rozkliknete, tady máte popisek a můžete si taky zakoupit. No, potom, když se koukneme tady třeba na Valentína, tak tady mám taky pár věcí, dárkovou krabičku, růžičku nebo slona. Těch věcí tam bude samozřejmě časem přibývat, taky když to dělám sám, tak tolik času úplně na to není. Ještě přitom dělám zaměstnání, abych si na tohleto všechno vydělal a rozjel to podnikání, takže ty začátky jsou teď těžký, nebo těžký, no. A tady máme vlastně stojánky různý a držáky, tady třeba držák madlo balkónu. Když zvenku balkónu někdo třeba nemá držáček, tak si ho tady může zakoupit. Jak v bílé barvě, tak v černé není problém se domluvit vždycky. Tady když na to kliknete a sjedete si třeba dolů, tady hledáte třeba kontakty a chcete třeba to mladílko i nějaký jiný barvě nebo v nějakým jiném stylu, tak tady stačí napsat zprávu, chci madýlko v jiném stylu, v jiné barvě a tak dále a my už se domluvíme. Tady zadáte jméno a e-mail, anebo můžete napsat rovnou tady na e-mailovou adresu, co je tady uvedená, nebo zavolat na telefonní číslo. Samozřejmě, kdybych nikomu nezvedal telefon, tak jsem zrovna v práci a nemůžu to zvednout, ale určitě potom po práci, jakmile budu mít volno, tak bych určitě zavolal zpátky.
No, pak tady máme třeba stránek třeba na PlayStation ovladač, který je taky úplně bezvadný. Už jsem jeden prodal, jeden jsem dal kamarádovi, který vlastní PlayStation. Ten si to nemůže vynachválit, je s tím úplně spokojený, že to vypadá designově dobře. Tady zase máte třeba video dole, jak to funguje. Je to vlastně pohyblivý. Dáte tam ovladač, on se to samo zavře tou váhou toho ovladače. Takže úplně super věc taky. Není problém to udělat v jiné barvě, mám to v černý, ale můžu to udělat v jakékoliv barvě budete chtít. Není problém se zase domluvit. Tam já potom budu ještě přidávat varianty těch barev, takže to je taky v plánu. Potom tady máme nějaké modní věci, co se týče přívěšku na krk. Zase taková věc, která jednu dobu hodně běžela, je Labubu. Toho jsem taky tisknul jednoho, jen tak, kdyby se náhodou někomu líbil. Taky samozřejmě třeba ženským, že by si dali na kabelku, tak jsem to udělal v takové růžové barvě, která se ženským hodí. A tady jsem třeba dělal kabelčičku pro takový ty ženský, který mají rádi gotiku, tak si myslím, že určitě skvělá věc, anebo různý filmový kostýmy a tak dál, k tomu se to určitě může hodit. Normálně funkční kabelka, dá se nosit, tak se to nerozbije, to byste museli s tím opravdu fláknout vozem, aby se to rozbilo. Samozřejmě zase popis a video k tomu vlastně, jak ta kabelka vypadá, jak se dá nosit, jak funguje a tak dál, co si tam můžete dát a to. Takže taky si myslím, že je skvělá věc. No a pak samozřejmě tady i nahoře obchodní podmínky, ochrana osobních údajů a kontakt na mě. Takže není cokoliv problém udělat, domluvit se, vůbec se tomu nebráním. Takže abych tady jenom nekecal a neukazoval, tak tady mám ještě hodnocení obchodu, což si myslím, že zatím velice dobrý. A tímto se tedy s vámi loučím a doufám, že mi zachováte pořád přízeň a budu se na vás těšit u dalšího videa. Takže zatím ahoj.